Připravili jsme si pro vás montáž stavebního pouzdra JAP. Pro tento účel máme stavební pouzdro Norma Standard o šíře průchodu 70 cm a výšky 197. Jak vidíte, nejsme na klasické stavbě, ale máme pro vás připraven v podstatě simulovaný stavební otvor, který nám v tuto chvíli bude simulovat zděnou příčku. Proto je pouzdro připraveno pro zděnou příčku. Po důkladné kontrole, po převzetí zboží od přepravní služby, se dostáváme k samotné montáži. Po rozbalení stavebního pouzdra je důležité zkontrolovat si, jestli výrobek obsahuje všechny komponenty potřebné k montáži. Vidíme, že pod kartonem se skrývá samotná kolejnice, skrývá se stojná noha, která bude pevně spojená se samotným pouzdrem, a rozpěrné části, které nám pomůžou správně pouzdro instalovat. Poslední prvek, který je součástí pouzdra, je perlinka, která slouží při instalaci na překrytí spojů mezi pouzdrem a samotným zdivem. Při rozbalování samotné kapsy pouzdra narazíme na několik dalších komponentů. Jedná se o sáček, ve kterém jsou komponenty pro pojezd dveří, to znamená vozíčky, zadní doraz a vodící trn. Nedílnou součástí je krabička pro elektroinstalaci a každé pouzdro obsahuje obálku, která v sobě nese montážní návody a záruční list. Ve chvíli, kdy máme kompletně pouzdro rozbaleno, můžeme přikročit k samotnému sestavení. Jako první začneme kolejnicí. Veškeré komponenty stavebního pouzdra jsou vyrobeny tak, aby se nebylo potřeba použít šrouby nebo šroubky. Samotnou kolejnici proto pouze nacvakneme do předem připravených výseků. Další fází sestavení stavebního pouzdra je umístění stojné nohy a rozpěrek. Stojnou nohu v podstatě opět umístíme do předem připravených výseků a samotné plechy, samotné packy vyhneme tak, aby se stojná noha zafixovala. Posledním prvkem pro sestavení stavebního pouzdra jsou rozpěrky, které nám umožní dokonale pouzdro umístit do stavebního otvoru. Každé pouzdro pro zděnou příčku obsahuje i výklopné patky, které napomáhají lepší fixaci ve zděných příčkách. Jednoznačně nejdůležitějším parametrem pro instalaci stavebního pouzdra je výškové usazení. Jedná se o největší riziko, které může nastat. Proto každé pouzdro JAP obsahuje výsek nebo vyznačený vágrys, který by se měl sladit s vágrysem na stavbě. Pokud by tomu tak na stavbě nebylo, platí jednoznačné pravidlo, a to je to, že dno pouzdra je úroveň čisté podlahy. Při instalaci stavebního pouzdra se používá víceméně klasických stavebních prvků, jako jsou klíny a vodováha. Není potřeba opravdu řešit nějaké zásadnější pomůcky. V tomto případě, jak vidíte, instalujeme klíny. Následně přijde kontrola svislosti a vodorovnosti. Abychom po celou dobu stavby zajistili, že s pouzdrem nebude nijak manipulováno, jsou součástí pouzdra ještě fixační plechy. Je potřeba je z pouzdra vychýlit a přišroubovat k možnému prvku. Přicházíme k poslednímu kroku, a to je celoobvodové pěnění.
Po celoobvodovém zapěnění nízkoexpanzní pěnou je třeba oříznout přesahující pěnu a následně je pouzdro připraveno pro omítání. Během celé stavby je nutno dodržet zakrytí dutiny pouzdra krycím plechem. Tento plech se odstraňuje až ve chvíli, kdy přichází montáž dveří. Jediné, co je možné odstranit, jsou rozpěrky.